Před lety v hobití vesnici si její obyvatelé žili poklidné, nerušené životy, až na Bilba Pytlíka. Hledám někoho na dobrodružství. Tak to jste na špatné adrese. Vy mě vyhazujete? Ne, to bych si nedovolil. Co kdybyste zítra přišel na svačinu? Nože dobrá, zítra na svačinu. Dneska skopový. Ať jsem trajcem. Jestli to zítra nevypadá taky na skopový. Cího maša už dlouho neměli. Dvalin k vašim službám. Bilbo Pytlík k vašim. Vidím, že už se začínají scházet. Dvalin k vašim službám. Díky. Filip k vašim službám. Akili. Nori. Ori. Oin. Loin. K vašim službám. Jdeme se přidat do houfu. Představuji vám Bifura, Gofura, Hongura a především Thorina. Budeme se muset vydat už časně z rána. Kam se to ženete, pane Pytlíku? Za dobrodružství. Budeme muset přejít přes Roklinku. Kampak. Pan Pytlík a Dvalin a za ním Balin Roklinkou naší jdou. Je ti tu něco vtipného, elfe? Ne, kde pak. Vítám vás do Roklinky. Přes Mlžné hory a Ládomov skřetů. A nakonec přejít celým temným lesem až k osamělé hoře. Hlavně, drazí přátelé, nescházejte z cesty. Bude to nebezpečná výprava, pánové. Setkáme se s nepříjemnými bytostmi a nástrahy lesa. Můj milášek. Ty do mě ruší, milášek. Možná se nikdo z nás nevrátí. Každopádně to bude velké dobrodružství. Fíha, a když se na něj vydáte? Chceš říct, vydáme? Díky. Potkáme se s nepříjemnými. Kampak. Zkus nějaký jiný jako...
Jaskopoví. A hlavně především to asi jsme v háji. Každopádně to bude velké dobrodružství. Takový.